Zdravím všechny, vítejte na mém kanále v novém roce. Doufám, že jste všichni vstoupili do nového roku v pozitivním naladění a že vám to vydrží. Dneska si budeme povídat o tom, jak bych investoval 1000 amerických dolarů do kryptoměn. 1000 amerických dolarů je při současném kurzu něco zhruba kolem 22 000 korun českých. Budeme si tedy povídat na tohleto téma. Ze všeho nejdřív musím říct, že to není finanční rada, není to ani investiční rada. Posloucháte, protože chcete slyšet můj názor, udělejte si vlastní průzkum. Pojďme se na to tady podívat. První kryptoměnu nebo projekt, do kterého bych investoval, je Cardano. Cardano je opravdu velký projekt a skládá se z tří částí: Cardano Foundation, Input, Output a Emurgo. Když se podíváme, o čem to celý je, založeno 2015 Charlesem Hoskinsonem a Jeremy Woodem a jejich cílem je použití peer-to-peer inovací k poskytnutí finančních služeb 3 miliardám lidí, které je ještě nemají. Oni si tady skutečně dali opravdu velký cíl globální a je to o tom, že já už jsem vlastně na svém kanálu říkal, že u mě je to vždycky hlavně o tom, kdo za tím projektem stojí, že chci vědět co nejvíc o tom člověku, kdo to vede, popřípadě těch hlavních osobách, který za tím projektem stojí. A to je právě Charles Hoskinson. Tady, když jsme na jeho Twitteru, tak si můžeme zobrazit fotku. A tenhle ten člověk se podílel i na vývoji Etheria společně s Vitalikem Buterinem, pak se vlastně jejich projekt rozdělil a vzniklo Ethereum Classic, který tedy dále patří pod Charlesa Hoskinsona, a Ethereum samo o sobě, který patří pod Vitalika Buterina. Charles Hoskinson je tedy bezesporu jedna z nejvýznačnějších osobností právě v blockchainu a ve vývoji celého tohoto toho prostoru a já ho považuji společně s Danem Larimerem, který stojí za projektem EOS, za špičku a přijde mi to něco jako, když se kouknete do minulosti například na Billa Gatese a Steve'a Jobse z Apple. Je to prostě oba dva neuvěřitelné talenty a opravdu těžko říct, který prostě má větší potenciál uspět. Tam je to o tom, že v tomhletom prostoru může samozřejmě uspět víc lidí, jakožto když v 90., 80., 90. letech uspěl vlastně Microsoft, ale Apple uspěl taky, posléze Amazon uspěl a tyhle ty různé technologické firmy a to místo je tady skutečně pro víc lidí, ale zase to určitě nebudou stovky lidí. Budou to třeba desítky lidí maximálně. Do projektu Cardano bych vložil 100 dolarů. Další projekt je EOS. V současné době velice rychle se vyvíjející projekt, za kterým tady stojí zmíněný Dan Larimer. Když si otevřeme tady jejich tým Block One, který vlastně vlastní velkou většinu tokenů, tak Dan Larimer stojí za projektama Steemit, což je sociální síť, první sociální síť, která jede na blockchainu. A je to úspěšný projekt. Dále stojí za projektem BitShares, což je decentralizovaná burza,
A v současné době už v těch projektech už na nich nepracuje a věnuje se pouze projektu EOS. Dan Larimer je opravdu velký vizionář a slyšel jsem mu mluvit i o všeobecném základním příjmu, že pakliže tohle se někdy v budoucnosti zavede někde na světě, tak je velmi pravděpodobný, že už by to běželo právě na blockchainu a dost možná i na projektu EOS jako takovým. EOS má sloužit v budoucnosti právě pro decentralizované aplikace, které na něm mají jet a je podstatně rychlejší v současné době než Ethereum. Kapitalizace je asi 4 miliardy amerických dolarů, což je opravdu úctyhodné číslo. Je to vlastně největší ICO, co bylo do současné doby zprovozněné. Když se podíváme tady na Twitter Dana Larimera, tak tady vidíme, že tady má třeba tweet od Rona Paula, který tady drží knížku End the Fed. Je to o tom, že on to prostě směřuje k tomu, že vlastně tenhle ten systém, který tady máme finanční, tak prostě už je zastaralej a neslouží zájmům celého lidstva, vlastně slouží zájmům pouze hrstky lidí, která benefituje na zbytku a právě pomocí projektu EOS a dalších projektů je šance, že se to za 5, 10, 15 let třeba změní. Do projektu EOS bych dal 100 amerických dolarů. Další projekt Ethereum, tady není moc co komentovat, stojí zatím Vitalik Buterin, který je velice známá osobnost na poli kryptoměn a blockchainu. Ethereum v současné době jeho problém je v tom, že má malou škálovatelnost, nějakých 20 transakcí za vteřinu. To prostě absolutně nedostačuje nějakému globálnímu použití hromadnému, takže Ethereum má vlastně výhodu prvního, je vlastně první, který přivedli smart kontrakty na blockchain. Ovšem mají co dohánět, když je srovnáme s projekty Cardano, EOS nebo NIO, tak ta konkurence je prostě obrovská a čas ukáže. Do Etheria bych vložil 100 amerických dolarů. Další projekt se jmenuje NIO a taky se mu někdy říká čínské Ethereum. Proč jsem si ho vybral? Protože Čína sama o sobě je obrovský trh a byť třeba NIO by uspělo jenom na čínském trhu nebo Čína plus část Asie, tak je to obrovský trh a právě z důvodu toho, že Čína jakožto stále z velké části centrálně řízená země, tak jejich vláda má zájem na tom, aby oni vlastně používali zásadně čínské technologie, ať už z důvodu ochrany proti špionáži, nebo z důvodu větší kontroly právě čínské vlády a úřadů, takže proto si myslím, že byť třeba NIO by se chytlo převážně jenom v té Číně, tak furt je tam obrovský potenciál na zhodnocení a na velkou budoucnost. Tedy do projektu NIO bych vložil 50 amerických dolarů. Další projekt, který mě zaujal, je kryptoměna XRP, za kterou stojí společnost Ripple. Jedná se o vlastně propojení finančních institucí a přenosy peněz přes hranice a vlastně v médiích a na internetu je každou chvíli vidět nová vlastně partnerství Ripple, například mluvil jsem o tom i na svém kanále MoneyGram, Western Union, různé banky a oni zkrátka vlastně tuhletu technologii Ripple používají na to, aby
podstatně zrychlili ty přes hraniční platby a podstatně snížili náklady na tyhle ty přes hraniční platby. To je vlastně jakoby hlavní smysl tohoto toho projektu a týká se opravdu velkých hráčů, který už v současném systému mají velice silnou pozici. Takže do projektu Ripple bych investoval 50 amerických dolarů. Další projekt, kterýmu jde v podstatě o stejnou věc jako předchozímu Ripple XRP, je Stellar Lumen. Tady vlastně opět je to platforma, která propojuje banky, platební systémy a lidi. Jde o rychlý, spolehlivý a velice levný přenos peněz. Přijde mi to tak, že zatímco Ripple hlavně spolíhá na velký biznis a zajímá ho velký biznis jako banky a finanční společnosti, tak Stellar Lumen míří víc jakoby do všech vrstev společnosti a i na menší hráče. Má uzavřel partnerství s IBM, tak se uvidí, co z toho bude, takže mi přišlo rozumný diverzifikovat vlastně kapitál mezi Ripple a Stellar Lumen, takže do Stellaru bych investoval 50 amerických dolarů. Další projekt se jmenuje Icon, je to projekt z Jižní Koreje. A o co ve zkratce jde, oni vlastně mají v úmyslu, někdy se tomu říká blockchain všech blockchainů. Samozřejmě předpoklad je, že v budoucnu budou stovky a tisíce blockchainů, ovšem je potřeba technologie, která je vzájemně propojí dohromady, aby vlastně mohly fungovat, aby mohly spolu komunikovat, třeba aby nemocnice komunikovaly s pojišťovnama a prostě aby vlastně veškeré ty instituce spolu mohly nějakým způsobem komunikovat a vlastně každá ta společnost, každá ta instituce bude mít svůj blockchain a právě díky tomuhle tomu v uvozovkách centrálnímu blockchainu Iconu se vlastně oni spolu budou moc domluvit a budou moc spolu komunikovat. Vlastně na téma Icon jsem už dělal video, takže není potřeba to dál rozebírat. Pusťte si to video. Dobrý je ještě zmínit, že Icon je jedna z hlavních investic Pantera kapitálu a rovněž Icon zmínil Don Tapscott jakožto potenciální zajímavou investiční příležitost. Do projektu Icon bych investoval 100 amerických dolarů. Další projekt je Omise Go. Jedná se o projekt, který jede na blockchainu Etheria a v poradcích má Vitalika Buterina. Došlo i na dohodu s thajskou vládou. Jedná se tedy převážně projekt, který míří na jeho východní Asii a jedná se o vlastně opět zavádění finančních služeb pro lidi, kteří vlastně do zemí, kde ještě není vybudována bankovní infrastruktura. A tady to vlastně vidíte, že ono ty cíle vlastně těch projektů jsou v zásadě často dost podobný, ovšem tenhle ten projekt, jelikož vlastně už de facto za ním stojí i vláda jedné konkrétní země, tak je to, se to tváří jako velice zajímavá investiční příležitost. Je to taky jediný projekt, který už používá plazma architekturu, což je vlastně vrstva Etheria 2, která vlastně zrychluje celou tu síť do, prostě zvyšuje tu škálovatelnost, tedy počet transakcí. Do projektu
O Mise Go bych investoval 100 amerických dolarů. Další projekt se jmenuje Ion a Charles Hoskinson z projektu Cardano je prohlásil za velice důstojnou konkurenci. A zároveň projekt Ion má vlastně dohodnutou spolupráci s Iconem a s One Chainem. Je to taková troj aliance, přímo se to dá najít na internetu, o co jde, takže pakliže vás zaujal projekt Icon, tak určitě si prozkoumejte ještě projekt Ion a taky One Chain. Můžete buď to zvolit jeden z nich, nebo rozložit kapitál do třech dílů a investovat tedy do Iconu, Ionu a One Chainu, protože vlastně oni mají spolu tedy tu alianci a spolupracujou. Jedná se vlastně opět o to, jak v budoucnosti vlastně zařídit to, aby jednotlivý blockchainy a tyhle jednotlivý sítě spolu inteligentně spolupracovaly. Takže vlastně něco jako, že jste to představili, že tenhle projekt Ion, Icon a OneChain vlastně vyvíjejí takovej router softwarový nebo hub v budoucnosti, který bude umět přesměrovávat a umožní vlastně komunikaci různých institucí mezi sebou, který používají blockchain, že je pravděpodobný, že v budoucnu většina věcí na blockchainu pojede. Do projektu Ion bych investoval 50 amerických dolarů. Další projekt se jmenuje VeChain a je to projekt opět z Číny jako NIO. A na internetu se o tom docela hodně mluví a jedná se o to, že je to vlastně využití blockchainu v dodavatelských řetězcích. Jde vlastně o to, že když se prostě ve fabrice někde v Ázii vyrobí výrobek nebo kdekoliv na světě, tak že vlastně pomocí blockchainu se zabezpečí to, že ten výrobek, až se dostane k pokladně vlastně někde v Evropě nebo v Americe nebo kdekoliv na světě na druhém konci světa, tak právě pomocí blockchainu se ověří, že skutečně je to ten týž výrobek a že jste dostali vlastně to, co jste měli dostat a že jste nedostali žádný falzifikát. To znamená, je tam obrovský využití třeba v potravinářství, prostě ve všem, kde hraje jakoby obrovskou roli, aby to nebylo jakoby opajcovaný nebo sfalšovaný, nebo abyste dostali ten originál a tu kvalitu, kterou si myslíte, že dostáváte. Tudíž, jelikož blockchain tam vlastně nejde švindlovat, tak si myslím, že tohle to má opravdu velký potenciál a i kdyby se to chytlo jenom v té Číně, tak pořád je to obrovský trh. Takže do projektu VeChain bych investoval 50 amerických dolarů. Další projekt, který stojí za zmínku, je Tron, za kterým stojí člověk, který se jmenuje Justin San. Tron je čínský projekt, takže opět bych řekl, že tam platí to, že asi to bude velký spíš v Číně a v Ázii, ale jelikož svět se globalizuje, je to, může to být velký na celém světě. Tenhle ten projekt se specializuje hlavně na zábavní průmysl a sociální sítě a vybral jsem si ho hlavně z důvodu osobnosti Justina Sana, který má celku impresivní historii a můžete si to samozřejmě vyhledat na internetu, což doporučuji, nic není rada ani doporučení, nejsem finanční poradce ani
investiční poradce, takže je potřeba, abyste si to ty informace zjistili sami. Tady je Twitter Justina Sana a co stojí za zmínku je, že vlastně Tron koupil BitTorrent síť a vlastně převedl ji na blockchain, takže jestliže vy používáte torrent, tak myslím si, že už o tomhle tom informace máte, že nějakým způsobem můžete benefitovat právě pomocí Tronu. Do projektu Tron bych investoval 50 amerických dolarů. Pojďme se teď přesunout už k posledním třem projektům a kryptoměnám. První je Litecoin, což asi netřeba představovat. V základě je to peer-to-peer internetová digitální měna, která slouží k přenosu peněz pro platby a jiné využití zatím nemá. Nicméně tohle využití samo o sobě může být obrovský, protože všichni spekulují nad tím, co bude teoretická budoucí světová měna a Litecoin může být jedním z kandidátů právě pro ty budoucí přenosy hodnoty. Do Litecoinu bych investoval 50 amerických dolarů. Dále tady máme Bitcoin Cash, je to v podstatě v principu totéž co Litecoin, akorát je to tedy hard fork Bitcoinu a oproti Bitcoinu má výhodu rychlosti. Je to tedy o tom, že ty transakce jsou rychlejší a to potvrzování bloků je rychlejší. Prostě část lidí tvrdí, že to má blíž k té vizi Satoshi Nakamoto. Část lidí zůstává jakoby při tom, že pouze ten původní Bitcoin je ta pravá vize Satoshi Nakamoto. Co se týče Bitcoin Cashe, tak ten se nedávno opět rozdělil na zůstal tedy Bitcoin Cash a další vzniknul Bitcoin SV, což je Bitcoin Satoshi Vision. Já nevím, co si myslíte o těchto forcích, jestli to snižuje kredibilitu té měny nebo ne. Nicméně vidím, že Bitcoin Cash má taky potenciál teoreticky se stát jednou nějakou světovou globální digitální měnou. Do Bitcoin Cash bych vložil 50 amerických dolarů. A ve finále tady máme sám Bitcoin sám o sobě. Netřeba komentovat, včera 3.1.2019 měl 10. narozeniny, 10. výročí, takže sami si můžete zjistit, co všechno se dělo vlastně za těch 10 let, jak je úžasný to, že vlastně Bitcoin vydržel a že přestože mu predikovali nesčíselně krát konec a že je konec, tak vždycky nakonec vlastně pokračoval v existenci, ta technologie jede dál a je jasný, že vlastně Bitcoin, kdyby se něco stalo s Bitcoinem, tak to pravděpodobně padne celý, nicméně 10 let se nic nestalo a ta technologie je neprůstřelná a jede se dál, takže dál to asi už netřeba komentovat. Do Bitcoinu bych vložil 100 amerických dolarů a tím jsme se dostali na těch 1000 dolarů a mluvili jsme celkem o 14 měnách. Když se teďko tedy podíváme zpět tady na výpis kryptoměn, ono máte spoustu jakoby systémů nebo spoustu způsobů, jak investovat. Některý z vás možná preferujou hodně širší diverzifikaci, že prostě na určitý projekt dají třeba 5 dolarů, na další 10 dolarů, na další 5 dolarů a tímhle způsobem můžete investovat třeba do 50 nebo i do 100 kryptoměn s relativně malým kapitálem, anebo naopak některý z vás budou chtít
třeba investovat pouze do 5 projektů. Takže já tady ještě vám řeknu nějaký projekty, které osobně považuji za zajímavý a nezařadil jsem je mezi těch 14 projektů, o kterých jsem mluvil. A na závěr si řekneme ještě potom 5 takových top kryptoměn projektů, do kterých bych investoval v případě, že bych naopak nechtěl diverzifikovat. Tedy když tady na to koukáme, tak určitě IOTA. O této kryptoměně jsem se dozvěděl to, že ona vlastně nejede na blockchainu, ale jede na systému, jmenuje se to Tangle. A funguje to trošku jinak než blockchain, takže je svým způsobem výjimečná a investovali, respektive partnerství s ní mají automobilky Volkswagen a tuším ještě jedna, tak nevím, jestli je to BMW nebo ještě nějaká jiná, takže určitě, jestli chcete diversifikovat dál, tak podívejte se na projekt IOTA. Dále tady máme privátní kryptoměnu Monero a na tý je zajímavý je to, že pakliže máte možnost, tak se v České republice podívejte se na bitcoinový bankomaty a Monero je tam v nabídce, což si myslím, že samo o sobě je zajímavý. Dále Dash, tady platí totéž, je to peer-to-peer digitální měna, stejně jako Litecoin, Bitcoin nebo Bitcoin Cash, a Dash je rovněž v dispozici v těle těch bitcoinových automatech. Jo, takže to už jako z mýho pohledu je to zajímavý a rozhodně bych se na tuhle tu peer-to-peer kryptoměnu podíval. Dále Ethereum Classic, autor je Charles Hoskinson, takže už z toho důvodu ten projekt stojí za prozkoumání. Dále tady máme Maker, o kterém mám málo informací, ale vím, že Pantera Capital do něj investoval nějaký kapitál. Dále projekt Zcash, který de facto, o něm se zmiňoval Edward Snowden jako o jeho nejzajímavější kryptoměně, kterou doporučoval pro lidi už kvůli těm privátním vlastnostem, což odpovídá i vlastně tomu jeho povolání. O Waves se hodně mluvilo, nemám informace, ale když si dáte na internetu blockchain activity metrics, tak tam vidíte, že má opravdu hodně, hodně transakcí, určitě stojí za zmínku. Dále tady je projekt QTUM, už jsem ho na svém kanále zmiňoval, ale nemám dostatek informací, nicméně na internetu se o něm mluvilo hodně, takže doporučuji prozkoumat. ZeroX, to se týká decentralizovaných burz, jede to na blockchainu Etheria, může to být zajímavá investiční příležitost. Basic Ethereum token, týká se to vlastně, když se nainstalujete internetový prohlížeč Brave, tak tam, když si to proklikáte, tak vám to bude hned jasný, vlastně týká se to toho, že vy můžete svoje oblíbené stránky, vy můžete posílat dotace v tokenech. A naopak, když si prohlížíte weby, kde jsou reklamy a zároveň ten web podporuje Brave Browser, tak vy vlastně můžete dostávat odměnu za to, že schlížíte obsah toho webu, což je z mýho pohledu velice revoluční jakoby koncept a určitě stojí za to to prozkoumat. Dále Nano, je to kryptoměna, opět peer-to-peer digitální měna jako Dash, Bitcoin Cash nebo Litecoin, a dle mých informací je velice rychlá, ale nemám dostatek informací o tomhle projektu, nicméně doporučuji prozkoumat. Dále
Steam, tvůrce Dan Larimer, je to vlastně token té sociální sítě, která vás odměňuje za to, že tam vkládáte obsah, tedy je to velice úspěšný projekt a stojí za prozkoumání. Dále PandyX, dělal jsem na to video na svém kanále, takže doporučuji shlídnout moje video na téma PandyX. Na projekt Holos jsem viděl doporučení na stránkách Vice Cryptocurrency reportu. Víc informací nemám, stojí za prozkoumání už vzhledem k tomu, že takto inteligentní lidi se o projektu Holo zmínili. Dále jsem ještě nezmínil projekt BitShares, decentralizovaná burza, tvůrce Dan Larimer. Tedy jak vidíte, je to opravdu, opravdu hodně a je to čistě na vás, jakou si zvolíte tu investiční strategie. Obecně vycházím z toho, že pro mě je důležitý, pokud možno co nejvíc vědět, který člověk zatím stojí, co je to za člověka, jakou má historii, co už má za sebou, jestli je hodně vidět, jestli prostě není schovaný a tak dále. A tak dále. Další důležitá věc je de facto tržní kapitalizace a vlastně uvažuji o tom tak, že vlastně čím je ta kapitalizace větší, tak tím menší riziko podstupujete, ovšem zase tím menší je váš pravděpodobný zisk. V případě bull marketu je to čistá logika, prostě takhle to je vlastně se vším, čím víc riskujete, tak tím vyšší je potenciál zisku, čím míň riskujete, tak tím je zase nižší potenciál risku a odvíjí se to právě od toho market cap, té tržní kapitalizace těch jednotlivých projektů, ovšem vy čím víc do toho vidíte, tak vlastně vy si ten risk můžete snižovat tím, že opravdu o tom projektu víte hodně, kdo jsou vlastně ty lidi za ním a celkově vlastně se stáváte opravdu investorama a ne, že vlastně hrajete jakoby hru, nějaký prostě gambling, že prostě to hážete, jak vám to přijde. Na závěr tedy si ještě řekneme těch pět kryptoměn pro ty z vás, který by tedy chtěli diverzifikovat míň. První z nich tedy je rozhodně EOS, Dan Larimer, prostě to je bez diskuze. Dále číslo dvě by bylo projekt Cardano, kde za ním je Charles Hoskinson. Třetí projekt by bylo Ethereum, Vitalik Buterin. Čtvrtý projekt by byl Bitcoin jakožto král kryptoměn. A pátý projekt by bylo XRP Ripple z důvodu toho, že je to velice už osvědčená kryptoměna s vysokým věkem relativně a není víc potřeba rozebírat, takže tady jsem vám dal nějakých pět projektů, kdybych tady diversifikovat nechtěl, do čeho bych to dal. Znovu opakuju, není to finanční rada, není to investiční rada, posloucháte pouze, protože chcete slyšet můj názor a udělejte si svůj vlastní výzkum. Veškeré investice do kryptoměn můžou vyústit ve 100% ztrátu investice. Děkuju vám za poslech a shlédnutí videa, pakliže jste investoři do kryptoměn, určitě se nezapomeňte přihlásit k odběru a jestli ve videu nacházíte hodnotu, dejte mi like, sdílejte a okomentujte to video, nebuďte potichu, napište mi vašich top 5 kryptoměn pro rok 2019 a přeju vám pěkný den či večer a těším se zase u dalších videí. Mějte se pěkně, ahoj.